Zdravím vás, přátelé, tady ve skupině Pohybotéka, smysluplná chůze, pánevní dno, břicho v celku a dech. Zdravím vás od moře, od slané vody. A jak se tady tak koupu, nechávám se tou solí z toho moře oblažovat, rozpouštím se v té vodě, tak mi vlastně došlo, že proč je to pro nás tak přitažlivý, proč vlastně nás to tak jako pudí, láká nás to moře, abychom přijeli a pobývali ten nějaký ten čas. Protože nejenom to, že ta sůl vlastně z toho našeho těla vytahuje ty různé nánosy, sajrajty, které jsme si do toho těla nashromáždili, ať už jsou to z emočního hlediska, anebo i z fyzického, z přetížení, protože to pomáhá velmi dobře kloubnímu aparátu, pomáhá to úplně báječně také svalovým strukturám, ale i jak už říkám, těm emočním. A voda vlastně dohromady spolu s tou solí vlastně je velmi blahodárná, protože voda hodně pomáhá právě v té emoční sféře. To houpání nebo vůbec ten pobyt v té vodě pro nás je takový připomenutí toho bezpečí, takového toho klidu. Když jsme ještě byli v matčině lůně, kde jsme vlastně byli právě v té vodě, žili jsme a pobývali jsme v tom lůně, tak ta voda tak na nás vlastně blahodárně působí takovým tím uklidňujícím. A my potřebujeme tohleto zažívat, pokud jsme nemocní, tak vlastně to je to, co potřebuje to naše tělo a i ta duše se vrátit zpátky do takového toho bezpečí a klidu. Takže to moře, takový to lehoulinký pohupování nám vlastně tohleto zprostředkovává a my se vracíme do takového toho stavu bezpečí, klidu. A když jsme v bezpečí a v klidu, tak taky se děje potom ta regenerace. A k tomu ta sůl, samozřejmě, že v té plodové vodě není sůl, možná nějaké zastoupení určitě ano, ale ta mořská voda, ta sůl, zase pomáhá právě rozpouštět ty různé nánosy i po té fyzické stránce. Ale my si to můžeme doma zařídit taky, když si vlastně do vany nasypeme sůl. Stačí třeba kilo, i když se doporučuje, aby tam byla ideální poměr 3 kila soli na jednu vanu. Ale mě třeba samotný pomáhá, i když si tam dám jenom to 1 kilo do té vany a naložím se do toho sem tam 20 minut, protože to je taková optimální doba toho pro to tělo, aby se už zregenerovalo, rozpustilo různý nánosy. Můžete si taky hrát s teplotou té vody. Já jsem třeba tady zrovna v Atlantiku, kde ta voda je nějakých 19 stupňů, takže je poměrně chladná. Ale je to právě o to zase výhodnější, protože když jsem třeba po túře a naložím se do toho moře, který je takhle relativně chladnější kolem těch 19 stupňů a ještě je slaný, tak je to báječná regenerace. To tělo skutečně úplně luxusně zregeneruje po takovýhle zápřehu. Ale doma můžete si hrát právě s tou teplotou té vody, třeba i teplejší nebo studenější. Já říkám, dávejte na intuici. Skutečně, co vás napadne, tak je to správný ořechový. Prostě buďme v tomhle tom odvážní se dívat do toho svýho rozpoložení, do té svý intuice, co ona nám radí, tak je to pro nás správný. Není proto ráda tu intuici rozvíjím a podporuju i ve vás, abyste naslouchali sami sobě a dávám pouze nějaké inspirace a doporučení. Takže doma se nakládám třeba do té slané vany, tam teda víc spíš si dávám tu teplejší a po té teplé koupeli se osprchuju chladnější sprchou, nemusí to být vyloženě ledová, protože někdy třeba, když jsem unavenější, tak špatně tu ledovou vodu snáším. Takže si dám třeba jenom vlahou, aby byla jenom o pár stupňů chladnější, než to, v čem jsem se koupala. Protože to zase pomůže vlastně uzavřít zpátky ty cévy, které předtím se uvolnily a vyplavily se z nich různé ty toxiny. Tak zase tím, že je vlastně zavřu, tak pomůžu tomu tělu, aby potom nemuselo následně se tím zase vyčerpávat, tím, že to musí ještě pracně, proto potom trvá několik hodin, než se zpátky zase ty cévy zavřou. Takže to je možná taky to, co nás to moře láká a přitahuje, abychom se nechali tím mořem, tou slanou vodou zregenerovat, uzdravovat. Ale můžeme si to, jak už říkám, dopřát i doma v té naší koupelně ve vaně. Takže tímto vás zdravím s tímhletím takovým zamyšlením, inspirací pro domácí užívání, domácí regeneraci našeho těla a přeju vám krásný den. Tady ještě od moře a za
pár dní a už odjíždím taky zpátky do Čech. Takže vás zdraví Jolana z Pohybotéky. Krásný den. Ahoj.